Moje jméno je Tomáš Staněk, jsem tedy, děkuji za představení, pracuji pro firmu Inks a ve své prezentaci bych vám rád představil to digitální dvojče a jeho vytváření v trošku takovém zjednodušeném schématu, protože někdy se pod tím pojmem vidí poměrně komplikovaná věc. Na úvod dva slajdy, digitální dvojče jako termín se poprvé objevil někdy kolem roku 1991 a vlastně první léta se používal pouze ve vztahu k nějakému prototypování, myslím si, že začala používat ho NASA na nějaké přípravě prvků, ale časem a vlastně až v roce 2017 nebo okolo roku 2017 se rozšířilo ten pojem digitálního dvojčete a jeho využití i do jiných oblastí a dnes těch digitálních dvojčat, když řeknu kolem, je velké množství. V principu nicméně digitální dvojče je určitá digitální reprezentace ať už existujícího fyzického objektu nebo virtuálního, který vlastně doposud není postaven, s tím, že tento digitální model potom slouží pro různé účely, ať už je to plánování, ať už je to projektování, případně realizace, různé analýzy, anebo i následná správa a využití těchto věcí. Já se ve své prezentaci budu zaměřovat na tedy digitální dvojčata, která souvisí s projektováním velkých infrastrukturních celků, protože samozřejmě ve chvíli, kdy budujete jednu budovu, je to něco jiného, než když budujete 10-kilometrový úsek s 30 mosty nějaké liniové stavby. To znamená toto, a samozřejmě i těch počet těch profesí v případě toho digitálního dvojčete, které by měly přispívat do toho obsahu, je trošku, řekl bych, objemnější než v případě nějaké budovy. Víceméně chtěl bych vám ukázat, jak dá se říct jednoduše z existujících zdrojů, ať už se to týká nějakých 3D modelů, případně nějakých webových služeb, nějakých naměřených hodnot, mračen bodů, jste schopni vybudovat dnes velmi jednoduše nebo relativně jednoduše digitální dvojče a začít ho využívat, což samozřejmě by mělo být cílem každého digitálního dvojčete. Vysvětlím to na pojmu iModel Hub, což je vlastně technologie, kterou nabízí firma Bentley System pro vytvoření takového dvojčete. Možná se setkáte taky s názvem iTwin, což je víceméně značka, kterou pro tuto technologii používá. Tato technologie umožňuje víceméně vzít existující zdroje dat, které byly vytvořeny inženýrskou aplikací, případně naměřeny nebo jsou k dispozici jako webové služby a přímo nebo prostřednictvím nějakého CD úložiště nasynchronizovat tato data do nějakého cloudového modelu, který bude obsahovat potom tu digitální reprezentaci těch dat fyzických nebo vytvářených a následně je nabídne k dispozici ostatním uživatelům pro různé účely, tak jak jsem již dříve hovořil. Technologie iModel Hub je postavená na databázi, na SQLite databázi, která jako taková umožňuje interpretovat vlastně tu šíři těch dat a bohatost těch dat, které s takovým infrastrukturním projektem souvisí a převést vlastně synchronizovat data z různých aplikací do jednoho konzistentního modelu, který následně bude tím, že je databází přístupný i pro jiné aplikace, než například CADové nebo BIMové platformy. Můžeme si to představit jako takové velké inženýrské PDF-ko. PDF-ko jako formát taky je schopen obsáhnout data různých aplikací a následně je pro vizualizaci pomoc nabídnout ostatním aplikacím v jednoduchém formátu, který prostě umí přečíst každý. Zrovna tak funguje iModel Hub, kdy vy z datového úložiště, ať už to jsou nějaký souborový systém nebo CDE systém, data různých formátů dá do jednoho modelového prostoru a vytvořit jeden digitální model, to digitální dvojče těchto dat. Takhle to zhruba vypadá v jednoduché nějaké grafické reprezentaci. Ta technologie iModel Hub dneska podporuje velkou šíři formátů vedle IFC, vlastně všechny velké firmy, které programují softwary pro vytváření takových inženýrských dat. Takže dá se říct, vy se dnes nemusíte zabývat tím, že zdali je vaše aplikace podporovaná, velmi pravděpodobně bude. A tímto způsobem jste schopni do toho digitálního dvojče dát podklady, což můžou být rastry, mračna bodů, 3D sítě, případně rozsáhlé komplexní 3D modely, které vytvoříte například v
OpenRoadu nebo v Civilu 3D nebo v Revitu, s tím, že vlastně veškerá ta inteligence těch modelů, včetně té příslušné úrovně detailu, se do toho digitálního dvojčete dostává. A tak, jak se ta data vytváří, tak to digitální dvojče je schopné postihnout i historii toho vývoje, protože jako databáze zaznamenává vlastně vývoj těch jednotlivých komponent v čase. Další součástí jsou negrafické informace. Datový standard dnes cloumá odbornou veřejností nejen v Čechách. To znamená, toto digitální dvojče a ta technologie umožňuje převzít nadefinované kategorie, vlastnosti, cenové položky, které jsou v těch originálních datech, a do toho dvojčete tím způsobem nabídnout dál. A samozřejmě můžou to být i 2D data, jsme sice v 3D době, ale 2D data jsou taky ještě stále potřeba, tudíž pak, když jsou k dispozici, ať už to jsou nějaké schémata, řezy, rastry a jsou v těch originálních datech nebo jsou k ním připojena, lze je tímto způsobem jednoduše přenést toho modelu. A samozřejmě, aby jsme měli nějaký kontext, tak můžeme to digitální dvojče potom ještě oživit, řekl bych, nějakými připojenými webovými službami, což můžou být VMS služby, OpenStreetMaps, Bing Map, aby jsme viděli kontext. Tady vidíte například ukázku Žižkova a OpenStreetMap Prahy. Tímto se vytvoří to digitální dvojče a následně z toho cloudového prostředí, z toho modelu, vy jste schopni ta data užívat. Propojuje to víceméně jednoduchým způsobem vaše CD prostředí, v tomhle případě například CD prostředí ProjectWise, kde pouhým vlastně kliknutím pravého tlačítka na příslušný soubor řeknete umístit mi data z tohoto souboru do digitálního dvojčete. A samozřejmě nadále drží tu konzistenci těch dat, to znamená ve chvíli, kdy se ta data aktualizují, i v tom digitálním dvojčeti se ta data zaktualizují tak, aby byla platná. Tímto způsobem vlastně potom lze ta data využívat pro další aplikace, ať už formou nějakých specifických aplikací, které nabízí přímo v rámci třeba CDE Bentley. Tady vidíte ukázku prohlížeče, který umí pak s tím modelem jako takovým pracovat, bez ohledu na to, z jakého softwaru nebo v jakém softwaru ta data byla vytvořena. Může na nich provádět detekce kolizí, takže si představíme, že například budovu vytvořenou v Revitu propojím s daty z OpenRoadu a s nějakým digitálním modelem terénu, který jsem nasníval, mám ho například v IFC, a provedu detekci kolizí na tom výsledném modelu v tom digitálním dvojčeti. To znamená, umožňuje mi to velmi jednoduše kombinovat různé typy těch informací. Samozřejmě můžu i zpětně využívat například na Bentley platformě ty informace z digitálního dvojčete přímo v těch inženýrských aplikacích. Tady vidíte ukázku nějakého jednoduchého modelu, který byl vytvořen v tom digitálním dvojčeti, a následně já si ho v prostředí MicroStation připojím z příslušného digitálního dvojčete do svého sezení, kde chci vytvářet nějaká 3D data nebo s ním dělat další operace. A samozřejmě nemusí to být jen v takhle malém měřítku, ale můžu to dělat i ve větším kontextu. Tady vidíme nějaký nasnímaný a vypočtený model města, do kterého já jsem zasadil nějakou infrastrukturní stavbu a propojím ji s digitálním dvojčetem. Takže vidíte, že tam uprostřed se mi ukázal takový 3D model, který má nějakou formu a který má k sobě připojena nějaká další data. A můžu například provést nějakou analýzu ve vztahu k nějakým zónám, které mám, konflikt s nimi, případně si prohlédnout další data z CDE systému, z kterých ten model byl vytvořen, případně která jsou k tomu modelu připojena, a podívat se na detaily například té stavby v nějakém jiném formátu, než je 3D. Tady vidíme třeba půdorysy. A druhou ukázku, kterou jsem si připravil, je ukázka víceméně naprojektované stavby liniové do nějakého terénu. Tady vidíme, patrně se jedná o stupeň studie, protože je to velmi jednoduchý model. Nicméně pro představu a například projednání s veřejností dneska se takovéhle modely začínají používat i v tuzemsku, tak, aby se veřejnost mohla vyjádřit k dopadu té nové plánované stavby na okolní infrastrukturu. Je to určitě přehlednější než nějaká katastrální mapa. A samozřejmě toto digitální dvojče v tom iModel Hubu, v té technologii, není uzavřené jenom Bentley, ale Bentley nabízí otevřenou knihovnu, která je k dispozici všem vývojářům a všem firmám, které vytváří aplikace, aby si vytvořili svou aplikaci nebo aby připojili data z digitálního dvojčete a využili je ve své vlastní aplikaci.
Takže každý se může zaregistrovat na těchto stránkách a získat přístup k informacím a tímto způsobem naprogramovat například svůj vlastní prohlížeč, případně připojit si ta data do svého systému třeba pro plánování výstavby, případně další analýzy provádět nad tím modelem, například co se týká výměr, kubatur a tak dále, protože prostě ta data v tom digitálním dvojčeti, v tom formátu databáze tyto možnosti umožňují. Bentley samo využívá digitální dvojče pro právě vytváření takových aplikací, takže používá stejný engine, který nabízí, nebo stejný interface a aplikační rozhraní, které nabízí třetím stranám. To použití je široké, těch knihoven je k dispozici, těch open sourceových knihoven je celá řada pro různé úlohy, takže tady vidíme jen takový krátký přehled. A samozřejmě ty aplikace, které se tím vytváří, mohou být taky různé. Vidíme, že to mohou být nějaké synchronizační mosty, mohou to být nějaké backendové aplikace, které zobrazují nějaké části toho modelu a tak dále. A poslední ukázku, kterou tady dnes mám, je například propojení pomocí takové aplikace BIM modelu, který jsem vytvořil v nějaké aplikaci, umístil jsem ho do digitálního dvojčete a následně jsem ho propojil s živými daty z takzvaného IoT prostředí, tedy z daty senzorů a víceméně tímto způsobem jsem schopen využít ten model například pro správu budovy a zobrazovat nad ním pomocí právě toho aplikačního propojení. Tady vidíte třeba informaci o aktuálním stavu ventilace v daném patře. Tyto a podobné příklady jsou k dispozici na YouTube dneska. Každý, kdo má o to zájem, může zadat iTwin platform a tam uvidí různé příklady aplikací právě tohoto digitálního dvojčete na platformě iModel Hub, které dneska ve světě jsou. Tolik tedy o digitálním dvojčeti a jak je možné jednoduše data vytvořit, vzít ta data a informace, které máte a vypublikovat je nebo synchronizovat, jak to budeme nazývat, do digitálního prostoru, do digitálního dvojčete bez jakýchkoliv dalších úprav. Pakliže o to máte zájem, podívejte se na YouTube, případně nás kontaktujte, naše firma má s tím poměrně velké zkušenosti, případně mi pošlete e-mail nebo zavolejte a já rád zodpovím vaše případné dotazy. Tolik z mé strany do Bratislavy. Děkuji za pozornost.